Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího unboxing videa. Po poměrně dlouhé době jsem si řekl, že bych si mohl udělat prostě radost i nějakými filmy. Přece jenom, když už kupuju filmy, sbírám filmy, tak kupuju klasicky, nebo ne klasicky, ale kupuju steelbooky, které seženu tak nějak prostě po obchodech v Olomouci, v Bontonlandu, občas třeba v Electroworldu mají. Steelbook, kdo neví, tak je vlastně edice filmu, která není v plastovém obalu, ale je v takovém tom plechovém, v plechové krabici. Vypadá to, ty plechové krabice, prostě mě osobně se hrozně líbí, vypadá to velice pěkně. No ale pokud byste chtěli občas jako sehnat nebo mrknout se i po něčem, jak kdyby lepším, nebo ne lepším, ale dejme tomu třeba vzácnějším, co už prostě jen tak v obchodech neseženete, no tak to se musíte logicky podívat na internetu a já jsem se teda podíval. A naposledy jsem vlastně takovou objednávku udělal, když mě přišlo jako vícero věcí a mimo nějakých jiných věcí jsme tam třeba měli speciální edici Johna Wicka jedničky, kde vlastně byl i hrníček, tričko, byly tam dvě edice Johna Wicka. Jo, a bylo to prostě přímo jenom v jednom obchodě takhle vytvořeno, Film Arena. A právě z tohohle webu mám i dneska zde balík, kde jsou teda pouze dvě věci. Ovšem, jak můžete vidět, tak balík je to poměrně velký. No a my se půjdeme mrknout, co je teda uvnitř. Jsou tam, jak tedy říkáme, dvě věci, ale si dělaj bordel. Ne dvě věci, ale tedy dva filmy. Z toho jeden, zatím, dneska máme kolikátýho, dneska máme polovinu září, a zatím je to zřejmě nejlepší film tohoto roku, snad ještě s Mission Impossible novým. To je jeden film. A druhý film, který tam je, ten je v té větší speciální edici, tak to je pro mě asi jeden z nejlepších filmů minulého roku, možná druhý, možná asi určitě druhý nejlepší, tak mimochodem první byl Logan. Tak druhý nejlepší film minulého roku, který prostě miluju, zbožňuju. Pes tady jezdí po prdeli, jsme červy, nebo je. No jen tak, jaký mimochodem. Hele, nebudu zdržovat, jdu rozbalit krabičáka a pěkně si to ukážeme, že ano. Oba dva filmy jsem samozřejmě tedy viděl. Jeden film jsem viděl v kině a to není až tak moc dávno. A druhý film, na ten jsem chtěl do kina, už ani nevím, proč jsem nešel, jestli zrovna to bylo nějak, že jsem měl soutěže nebo něco. Už si opravdu nepamatuju, ale na tom jednom filmu jsem v kině nebyl. O to víc jsem byl pak možná zklamaný, když jsem to právě viděl doma. Ten film mě strašně uchvátil a prostě píče, to se mi moc nepovedlo. Ten film mě hrozně uchvátil a byl fakt jako neskutečně kvalitní, neskutečně dobrý. Pokud se vám zdá, že jsem nějaký zpomalený, tak se omlouvám, ale už jsem v té nejpřísnější dietě, mám 100 sacharů denně s obrovským fyzickým, jako s obrovskými fyzickými výdajemi, takže jako dělá problém jenom mluvit. Vítečně? Tak, balík je rozdělán, mačetu si ale ještě nechám zde a jdeme se tedy podívat dovnitř. Takže, máme tady první věc a to je tady ta nová 3D brýle, ty vole, akorát ten okay, to se musí ještě jako poupravit, ano. Dáte si to tak nějak jako takhle. Tak a máte ty vole 3D brýle, dobře, nemáte. Pak je tady další čas, asi potřebovali vyhodit bordel v té krabici, ne, samozřejmě to potřebovali vyplnit. Tak, zde faktura, daňový doklad. Ano, píče, to jsou ceny, vole, až se z toho jeden člověk posere. Dobrý. Takže to si nechám někde tady bokem, to samozřejmě budu potřebovat. Co se musí nechat, mají to pěkně zabalené, bylo mi to posláno přes Českou poštu, no ne jedno, jestli přes PPL, Českou poštu nebo cokoliv. Ale jak vidíte, tak se o to pěkně postarali, aby se tomu jako nic nestalo. Což vždycky jako vidím velice rád, jo, protože některé webové stránky, kdy prostě do krabice ty vole naházžou jakýkoliv produkt, co si objednáte, a teď se to prostě v těch autech, v PPLkách, v České poště všude sebou tříská, háže, vole, to je katastrofa, jo. Prostě mám rád, když je to fakt jako tak zabezpečený, nebo nevím, jak to přesně říct. Jo, to prostě, to se mi líbí. Tak, vyskládal jsem tady ty vole
pamatuje. Vyskladal jsem tady. To je vlastně všechno, mně přišla krabice s bordelem. OK. Tak to je všechno, kamarád, krabice je prázdná. Ne, dělám si samozřejmě čurinu. Bertíku, nech to, už to padá na zem a už psi chcou řádit. Hej, to je tak, kouzelná krabice, z toho budu vytahovat furt prostě nekonečno ty vole nějakých bordelů. Tak, a už se dostáváme k samotným filmu. Tohle mají pěkně udělaný. V tomto obalu je zabaleno zboží. Hele, to se mi líbí, jo, že fakt to mají ještě udělaný, ano, je v tom steelbook, teda je to mě steelbook. Hele, a líbí se mi, že to mají udělaný takhle. To mají vychytaný. No a jaké zboží to je, to se už za pár chvíl dozvíte. Když já věřím tomu, že už to asi někteří víte, když jsem řekl, že je to asi nejlepší film tohoto roku. Roku 2018. Prozatím. Tak, o, vypadá to nádherně. A je to? Tohle. Ne. Je to... Ale dostali jsme k tomu ještě ty obaly na Blu-ray disky, což teda já moc nepoužívám, já si to vždycky prostě radši jednou za 14 dní jako utřu. Ale jako, no proč ne, tady ty obaly se můžou hodit a zde kamarádi, poznáváte, máme samotný film. Vždycky tak krásně voní tou novotou, no, výtečně, výtečně. Tak, ale tenhle obal se mi líbí, jako ten mají pěkně udělaný. Ale to už tady nechám bejt. A zde máme samotný film. Samozřejmě je to Avengers Infinity War, Thanos a jeho rukavice. Tak já to otevřu a podíváme se na to zblízka. Mně se strašně, kamarádi, ale strašně líbil ten steelbook. Já jsem byl nedávno v Olomouci, v Bontonlandu, a tam jsem se ptal, jestli mají nějakou edici těch Avengers. Oni říkají, jako, že ne, že mají normální, což mají vlastně 2D verzi na Blu-raycko nebo 3D verzi, které normálně v tom plastovém obalu, jak jsem říkal, no tak pokud nebude nějaká pěkná steelbook edice, tak si to asi koupím. Ale prostě pak jsem viděl tohle a říkal, no tak to je hotovo, tak to prostě musím mít, kamarádi, a dívejte se, takhle to vypadá. Piče, to je v tom napěchovaný, dobrý. Takže... Tady samozřejmě k tomu, jako máte, o čem ten film je, herci. A máme tady teda Blu-ray, 3D pack, je tam film ve 2Dčku, film ve 3Dčku, je tam spousta bonusů, 150 minut, blablabla. No prostě takový ty, však to znáte, prostě informace o filmu. Takhle, kamarádi, vypadá ten steelbook. Mimochodem ta rukavice je jak kdyby vyvýšená, jo? A tady přímo ty kameny nekonečná, když přes to přijíždím prstem, ať už přes ten žlutej, přes všechny kameny nekonečná, tak jsou jak kdyby v takovým dělíku, jo. Že zkrátka vy to tady neuvidíte z boku, no možná trošičku, jak se to jinak leskne, vidíte, jak se ty kameny nekonečná jinak lesknou, že to trošičku jak kdyby vystouply. Rukavice vystouplá, kameny naopak zaražený vevnitř. Takhle tedy vypadá samotný steelbook, strašně pěkně, tady to znázornění prostě toho filmu je úplně peckový, jo. Žádný, kde jsou takovýto klasický, kde jsou vlastně všetci Avengers ukázání, ne, prostě jenom Thanos, jak se drsně tváří, jeho rukavice ikonická, že jo, lusknutí prstů, jo, strašně se mi to líbí, tady jenom vlastně vidíte to Ačko jako Avengers. No a z druhé strany můžete vidět Doktora Strange, toho jeho pomocníka, dva filmy, ve 2D a ve 3D, a za nima je vlastně co? Za nima jsou další dva hrdinové, myslím, že Tony, že tam byl. Já se na to podívám. To je 2D edice, 3D edice. Ano, Tony Stark a Bruce Banner. Bruce Banner alias Hulk. Takže takhle je to z druhé strany. Blu-ray disky vrátím. Jak 3Dčko, tak 2Dčko. Tak, no nádhera. Co si budeme povídat, kamarádi, tohle je nádhera. Překrásný. Tak, a teď ovšem to větší. A to je
Tahle krabička. V tom bude menší krabička, ještě menší krabička, ještě menší krabička a vlastně steelbook. Tak, vezmeme si opět tady naši mačetu, jak se do toho leze. Zřejmě odsaď. A rozbalíme si tedy druhou a poslední věc, na kterou jsem strašně zvědav, jak to bude vypadat. Avengers jste možná mohli uhodnout, ovšem co je tady v tomhle, to jsem fakt zvědavý, jestli by to někdo trefil. Je to, jak říkám, pro mě asi druhý nejlepší film minulého roku a je to kriminálka. A je to kriminálka, myslím, že z Aliašky. A hraje tam jeden z Avengerů, představte si. Tak, někteří už myslím si, že ví. Opět to máme nějak zapalený. Tak co, už na to přišli, myslím, že teď jsem vám dal úplně největší nápovědy. What the hell? Jako to se musí nechat, že v tom Arena se o ty balíky taky jako pěkně stará. Tak a jak jsem říkal, menší krabice, zase menší krabice. Už to tam jde trošičku vidět, vidíte to. A tady už jde vidět i název. Tak, nevím, jestli jste to přečetli nebo nepřečetli. Každopádně jdeme si to otevřít. Víte, co není nic horšího, než když si koupíte jakýkoliv produkt, který je limitovaný, který se udělalo jenom pár kusů a přijde vám prostě nějak poškozený, jo? Poškrábaný obal prostě, jo? Nějaký ryhy tam a podobně. No a co s tím potom? Vy to samozřejmě můžete vrátit, jo? Jenže víte třeba, že už ty kusy nejsou, že je to třeba poslední kus na skladě nebo cokoliv. No a co s tím pak uděláte? Buď to prostě vrátíte a přijdete o tu edici, anebo prostě jste prde. Nechte to! Maxiku! Tak, omlouvám se kulturní vložku. Tak, Wind River, film, který naprosto zbožňuji. Víte, co je zvláštní u tohohle filmu? Já když jsem ho viděl úplně poprvé, tak jsem říkal, jo, je to pecka, je to bomba, líbí se mi to, ale pak asi, já nevím, za 3-4 měsíce jsem se na to podíval znova a prostě úplně ještě víc se mě to jak kdyby zalíbilo. Jo, je to opravdu jeden z mála filmů, na který bych se mohl dívat ne jako každý den, ale jakože často. Jak je fakt, jak je peckový. Tak, zde tedy speciální kolektorská edice filmu Wind River, takhle vypadá. Zde Hawkeye, tady máme nějaký nadpis nebo nápis. Tady, že je to film Arena, je to vlastně film Arena Maniac Collector Box, desítka. Na druhé straně máme opět našeho hlavního hrdinu, jak se prochází. No a my si to jdeme otevřít. Tak a mimochodem tohodle, to vidíte tady, to je pěkně udělaný, to vidíte tady. Já ještě teda to rozdělám z toho obalu a ukážu vám to, aby se to nelesklo. Tady tohodle se kamarádi. Buďte hodní, co tam zlobíte? No, hovada. Co tam zlobíte? Pojďte sem, pojď. Co zlobíte, vy dva? Proč zlobíte? No, Berdík kouká teďka na mě, jak na debila. Buďte hodní. Jeden. A kurva, jsem si vám vypichl oko druhej. Tak! Teď už by se to nemělo tak lesknout, takže vám to ukážu, jak můžete vidět. No i když ono to leskne samo o sobě, tady tahle známka, ale zkusím ukázat zblízka, co tam vidíte. Tak snad to šlo vidět, ale já to samozřejmě vám i přečtu. Je to Maniac kolektorská edice limitovaný box číslo 10 a tohle je 55. kus z 500 kusů. To znamená, tohle se udělalo pouze 500 kusů a já mám 55. Což kdo asi je sběratel nebo podobně, tak ví, že tohle jsou právě ty nejcennější sběratelské předměty, kterých se udělalo jen pár kusů a jsou číslované. To je to nejcennější, pokud jde o sběratelství. Tak a my si to otevřeme. A wow. A hele, takhle to vypadá. Jsou tam zkrátka všechny edice Wind Riveru, které vyšly. Jedna, druhá, třetí a ta největší. Tak a my tedy začneme rozbalovat
Vezmeme to odleva prostě. Nebo hele, vezmeme tyhle dvě edice, která je pouze světlá a tmavá. Takhle třeba byl udělaný i Star Trek, jakože velice, velice. Ty vole, ale to vypadá luxusně. Hej, hej, hej. To je bomba. To je bomba. Počkej, co je tady v tom? Jo, to je jenom, jo, tak to jsou jako tři edice a tohle je jenom krabice na vyplnění. Jasný, jasný. Takže, zde máme tedy ty tři edice, ty si ukážeme potom. Teď jenom otevřu tohle. Tohle je jenom krabice na vyplnění, jako tam té větší krabice, co je teda zvláštně udělaný, ale přece jenom za ty prachy asi chtěli, aby to vypadalo trošku větší nebo macatější, nebo nevím. Každopádně, koukejte. Tohle je jak kdyby normálně jenom žádný Wind River. Kdo ten film kamarádi neviděl, tak prostě asi chápete, že je to film, který stojí za podívání. Já nevím, jestli tady v tomhle jako něco je nebo není. Tady to je vždycky to, s čím mám problém, ale už to jde. Wind River Collectible Gift. A nějaký dárek, asi že je vevnitř nebo něco takového. Tak. Zde tedy je taková papírová blbůstka. Tady to je bez barev, bez ničeho. A vevnitř něco je? Vevnitř něco je, tak to si necháme nakonec. Ať jsme trošku napjatí. Takže máme tady kolektorskou edici trojku, nebo kolektorskou, to je ta edice, ty vole, FATS 96 Edition 3. Já vám to vždycky ukážu, až jak to rozbalí, jo? Protože ono, jak je to tady v tomhle, v té slidě, tak se to prostě leskne. A hele, máme k tomu i, to se mi taky líbí, máme k tomu i ty kartičky. Kartičky třeba jsem měl i právě pár filmů, co jsem taky koupil od Film Arény, jako například Život, v srdci moře, že ano, a ještě nevím v čem. Tak, tady ten steelbook je taky, vypadá úplně přenádherně. Interiér je dobrý. Tak. Takhle vypadá tenhle steelbook. Sestra Olsenová, Hawkeye. A zde takový spoiler, téměř závěr filmu. Který je úplně neskutečný mimochodem. Kdo neviděl ten film, prostě je to bomba. Takhle to vypadá. Velice krásný teda steelbook. Ten se mi taky ohromně líbí. A ještě, kamarádi, ještě na druhé straně máme vlastně, že vždycky tady zase ten papírovej, tu papírovou blbost vlastně s informacema, jo, prostě jak je ten film dlouhý, speciální edice, že speciální edice mají anglicky i český titulky, smazané scény a tak dál a tak dál. Film trvá 107 minut a máme tady tu kreditní kartu, na které je 500 000. Ne, kecám. A to opatrně odlepím. Kurde, na to by člověk nečekal, jak tady tohle video bude dlouhý. Široký a bystrozáky. Tak, opatrně to odlepím. Na tom zůstane trošku toho lepidla, že jo? A tady máme vlastně opět, že je to limitovaná edice. Tady to nevidíte, vidíte to z téhle strany. 55. kus, nebo kolikátej to je? Jo, 55. z 500. No, vy to vidíte, zrcadlově obrácení. 55. kus z 500, Wind River. Super, takže to by byla jedna edice. Teď tady máme dvě edice, které vypadají taky úplně, tyjo, prostě luxusně. Tady tahle se ještě aj pohybuje. Tak rozbalíme si nejdřív tuhle. To je edice číslo jedna přímo. Tam už k tomu vidím, že jsou jak kdyby nějaké bonusy. Tak. Kurva, jestli se to bude takhle trhat, tak tady tuhle budeme rozbalovat půl dne. A už. Tak, pojď k tatínkovi. Tak, tady máme jenom takovouhle
fotečku, ale opět fotku i... Patrně, ať to nenatrhnem. Tak, slečna Olsnová, která mimochodem v tom filmu ukáže i zadek. Což je důležitá informace, že jo? Další kreditní karta. Zde a opět, že je to 55. kus z 500. Tak, a nyní k samotnému filmu. Tak, krabice, interior. A ty vole, ten vypadá taky dobře. Tady k tomu máme zřejmě nějaký artbook, nebo něco. Ano, ano. A tady jsou fotky z filmu. Fotky z filmu, což ukážu jenom pár stránek. Jak to vypadá. Já věřím tomu, že jsem vás teďka snad i na ten film nalákal, kdo to ještě neviděl, protože ho fakt stojí za to. Tak a zde máme tedy další. Teda tady má někdo žizeň, Bertikosaurus pě. Tak, tady máme další. Hej, to je mazec, ty vole. To jsem si nevšiml. To jsem zvědavý, jak to uvidíte. Jo, aha, tak to není přímo součást steelbooku. To je tady nalepená magnetka. Nalepená, ty vole, magnetka. Fakt, že jo. Dívejte se. Hlavní hrdina. To je mazec, ty vole. To se mi hodně líbí. No jasný, tak jako věc, která funguje už miliony let, ale tak jako rozumíme si. Tak, samotný steelbook je tedy stejný jak z první edice. To znamená, ten si jenom takhle otevřu, netřeba ukazovat, je to ten samej, bum, bum. A zde máme stejný Blu-ray disk, ale zajímavé je, že ve vnitřku už je něco navíc, což je zvláštní. A tak je to dražší edice, tak je jasný, že tam musí udat něco navíc. Takže tady máme takový obal, ten asi vyhodíme. Tak a zde máme takové jakby pohledy. V interior, no to říkám furt dokola, kde byl. Tady jeden. Druhý, vždycky, z druhé strany je vždycky vlastně jako ten film. Tady druhá fotka. Třetí fotka. Další, tady náš odstřelovač. Úplně hej, ani nevíte, jak je tady Jeremy Renner prostě nejvíc badass frajer, ty vole, fakt ale. Jak on to prostě tady úplně luxusně zahrá. Hlavně v tom závěru filmu, prostě co on tam udělá. Mazec. Prostě mazec. Tak a tady máme takový menší. Nevím, jestli je to magnetka, asi ne. Jak to je prdele. Gram hlavě ruce, omlouvám se. Tak jo, to jsou takový ty kartičky, ty vole, s osobama. Na druhé straně je vždycky tady tohle. A máme tady Vilmu. Máme tady Coryho Lamberta, hlavního hrdinu, Jeremy Renner. Cassieho, mladého klučina, Indiana Martina, Dana nějakého, nevím jakého, nějakou Danu. A tohle je Elizabeth Olsenová. Jane Bannerová, je to Elizabeth Olsenová. Já si ty sestry Olsenovy prostě pletu. A tady strýček Ben. Tak, máme tady poslední edici, kde opět je to lehce pohyblivý, ono to asi nejde vidět. Máme tady poslední edici. Tak, skutečně jsme uvnitř. Tady jsme se dovnitř, kamarádi. Tak, a tady máme opět takovejhle. Nevím, jak to nazvat. Opět kreditní karta s další fotkou a že je to ku podivu 55. kus z 500.
To necháme zde. Tak. Interior. Teďka to je vidět, jak se to lehce hýbe, nevím, jestli to vidíte. A jo, trošičku ano. Super. A na druhé straně tohle. Tak a poslední edice tedy... Poslední edice tedy skrývá co. Máme tady opět ten steelbook, prostě to necháme. A máme tady takovýhle artbook. Bum. No a pozor, tady k tomu jsou i přímo nějaký úvod, nějaký proslovy. O produkci je tam něco. Jo, tady takhle věci. Dobře, tak to bychom měli, kamarádi, a na závěr se podíváme, co je tedy v téhle krabici, jako bonus, jako gift, vole, jako dárek. No, to vypadá hodně pěkně, dívejte se. To bude určitě diamantový prsten. To si děláš prdel, dívejte se, kurva, já budu normálně šerif, vole. Tribal šéf. Tak, to z toho normálně jde výmout. Ty vole, vidíte, už nemusím kupovat tin, nemusím kupovat, ty vole, zásnubní prsten, tu krabičku k němu, nebo něco takového. Každopádně, dívejte se. Mě zajímalo, jestli je to fakt jako přímo, kurva, odehrává se to na Aliašce. No jako to město se jmenuje Windriven. Nebo Wind River, omlouvám se. Wind River Tribal Police. Tribal šéf, vole, master šéf. Takhle to vypadá, kamarád. Hele, dobrý bonus, je to taková blbůstka, ale prostě, jako hele, to kurva budu nosit na tričku, vole, píčo, budu šerif, vole. Jako proč ne, hele, proč ne, myslím si, že dobrá věc. A to je, kamarádi, všechno. Jednou za čas si člověk potřebuje udělat tak nějak radost něčím takovým. Víte co, každý má něco jiného. Někdo sbírá, ty vole, známky, nebo já nevím, prostě, no rozumíte si, já sbírám tady tohle, prostě filmy, speciální edice filmů, komiksy a hry, busty, sošky a tady tohle. Miluju to. Tak jo, snad se vám toto video líbilo. Kdo neviděl ten film, tak se na něho fakt podívejte. A pokud jsem to aspoň někomu z vás, teďka ten film Avengers počítám, že asi znáte všetci, ale ten Wind River, pokud jsem to aspoň někomu z vás nyní takhle doporučil a vy se na to podíváte, tak mi potom schválně napište pod toto video, jestli se vám ten film líbil nebo ne. Já věřím, že ano, obzvlášť pokud máte rádi kriminálky, atmosféricky. Tak jo, to je vše, ještě jednou díky moc, mějte se a ahoj, čau.